Cože? Ty si chová jako šeli nebrá do práce. Ale když ještě není 10. Když jsi prdel, tady se říkal Ty vole, komu říkáš držu, ty vole. Ale ten zavolá Benga. No tak zavolej, ty vole, ty zmrde. Ty vole, neser No mě, tak ty pojď, vole. volej. A co jako? Týku, vole. A co jako? Chováš se tady jak hovado, vole. A co jako? Já dostáváme do práce, neser mě, vole. A co jako? Neser mě, Ty ty se tam vole. chováš, ty zmrde, vole. Ty vole, Ty vole, neser mě, ty než mi na mě, nebo krtne. ty se střelem, ty vole. Neser mě, vole. Nech toho, vole. Na co si hraješ, ty vole? Na co si hraješ ty Ty zmrde? vole, neser mě, pojď ven, vole. No tak já jdu. Neser mě, Tak já vole. jdu, ty zmrde. Ty vole, neser mě, Otíku, my rádo dostáváme do práce, vole. Já jsem tě varoval. Jede se hodin, jede se hodin! Jsi řekl do 8 hodin. Ty děláš prdel, vole. To si posral, vole. To si posral, ty zmrde.